Ahoj a nebo dobrý den, vítám vás u našeho pořadu, který tentokrát zavítal do obce Velké Březno na Ústecku. Dneska se tady konají velkolepé obecní oslavy, do obce připlouváme jich velmi populárním přívozem. Historie Velkého Března se začala psát v roce 1167, kdy oba Labské břehy postupně kolonizoval řád Johanitů. Letos tady obec slaví 850. výročí od první zmínky, kdy si zemědělská a sedařská obec měnila panovníky od šlechtického rodu Wartenberků přes rod Salahausenů až po šlechtický rod Chodků, který panství koupil za 170 tisíc zlatých. Právě hrabě Karel Chotek, který byl v roce 1826 císařem jmenován nejvyšším purkrabím v Čechách, se nejvíce zasloužil o současnou podobu pýchy obce zámku ve Velkém Březně. A já jsem se dozvěděl, že toto je nejmladší zámek v České republice. Kdyby nejmladší, on je také nejmenší a také nejhezčí. Takže tady o tu nádheru všude dokola se zasloužil pan Karel Chotek. Je to tak, je to bývalý purkrabí Českého království, tedy nejvyšší persona v království. Mimochodem udělal strašně moc práce. Všichni dodnes žijeme z té jeho práce a málo kdo to ví, což je zajímavé. A ten zámek si postavil na penzi. Je to tedy zámek pro penzistu. Ale zajímavá byla i jeho vnučka Žofie. To je jeho vnučka Žofie Chodková, ta sice nebydlela přímo u nás, ale v tom spodním zámku, v tom starém, ale tady byla často na návštěvě. Mohl bych vás poprosit o privátní prohlídku? Pojďte. A u rodiny Chodků ještě chvíli zůstaneme. Obec totiž v rámci oslav zpřístupnila také hrobku slavného rodu, který se nachází v místní části Valtýřov. A ve Valtýřově si dali dostaveníčko také milovníci vojenské techniky. Ti se mohli podívat do bunkru, který u řeky Labe stojí od 13. září roku 1938. Návštěvníci měli možnost vidět jeho kompletní vybavení, včetně ručního ventilátoru, periskopu nebo lapače z plodin. Muzeum československého lehkého opevnění dále nabídlo i vojenskou spojeneckou techniku a vozidlo OSI. A kdo chtěl vidět sportovní klání tří místních částí Velkého Března, tak zašel na pískovnu. Proti sobě se postavila družstva Velkého Března, Valtýřova a Vítova. A bojoval se jak v mužské, ženské i dětské kategorii. Děti ze základní a mateřské školy si pak užili hlavně druhý den oslav. Obec pro ně přichystala sportovní dopoledne o pohár starosty Velkého Března a ukázku policie České republiky. Děti si také mohly vyzkoušet snímání otisků. Prohlédnout vůz určený k měření rychlosti. Zopakovali si bezpečnost provozu a zkusili si dechovou zkoušku. Velmi atraktivní byla policejní motorka, se kterou policisté vyjíždí hlavně v Ústí nad Labem a poříční policie přivezla ukázat svůj člun. Třetí den oslav se nesl ve znamení historie. Obec se totiž důležité mezníky připomněla průvodem osobností, které byly spjaty s Velkým Březnem. Před námi je start historického průvodu k 850 letům obce Velké Březno. Jaké postavy se vám podařilo sehnat? Těch postav je 28, jsou spjaty převážně s historií zámku a se zámkem jako takovým. Krom lovců mamutů, kteří samozřejmě k zámku moc nepatří, třeba Žofie Chodková, která pojede v tomto krásném voze, co my sedíme,
nebo třeba Jan Žižka, který zde působil, Richard Wagner, který byl známým Karla Chotka, tedy hudební skladatel, sám hrabě Karel Chotek, významná to osobnost české historie a obrovský mecenáš v 19. století. Vy jste různými cestami přes média ty osobnosti scháněli, je to tak? Ano, my jsme chtěli, aby to byli především naši místní občané, protože jsme chtěli, aby jsme si to společně užili, tak se nám podařilo pár těch postav stvárnit našimi spoluobčany. Konec konců ty zmiňovaní lovci mamutů jsou právě naše lidé. Vy půjdete v čele průvodu? Ano, já půjdu v čele průvodu a budu rád, že za mnou bude, předpokládám, tak 80 hlaví dav. Jasně, takže pane starosto, zpátky ani krok. Kdepak, ani náhodou. Průvod historických osobností pak prošel přes místní část Valtýřov, pokračoval přes cyklostezku do Velkého Března k pivovaru, který neodmyslitelně k obci patří. Dále pokračoval k zámku, odkud se vydal k základní škole, kterou před 80 lety nechal postavit tehdejší ministr školství dr. Emil Franke, rodák z Velkého Března. A do oslav obce se zapojili také místní fotbalisté, respektive stará garda, která v exhibičním utkání nastoupila proti staré gardě FK Teplice a zvítězili 3-1. Ještě předtím ale velkobřezenský pivovar předal šek na 30 000 korun místním dobrovolným hasičům a 20 000 korun obci na zajištění oslav. Slavnosti obce od odpoledních hodin patřily hudebním skupinám. Před prvním koncertem jsme vyspovídali frontmana kapely Stará škola. Víčo, vy jste tak trošku domácí kapela, ty jsi tady odsaď vlastně rodák, nebo bydlíš tady ve Velkém Březně. Bydlím, ano. Jak jsi spokojený s oslavama? Oslavy se vydařily naprosto perfektně, jsme velice tomu rádi, počasí vyšlo, lidi se bavili, myslím si, že není co lepšího si přát. Obec slaví 850 let, co bys popřál do budoucna? Tak do dalších 850 let bych popřál prosperitu, klid, spokojenost obyvatel. Já si myslím, že to úplně stačí. 80. slaví místní škola, tak co bys popřál škole? Dalších 80 let prosperity, klidu a spokojenosti, to je nejideálnější. A narozeniny slavíš dneska, kdy tak všechno nejlepší za Ústeckou televizi. Všechno jo, tak děkuji, to už se neslaví. Sázkou na jistotu pak bylo vystoupení kapely UDG. Volt z kapely UDG, ač teď jsou UDGčka v Praze, tak k tomuhle regionu máte jako kapela asi velký vztah, že jo? Tak já myslím, že kapela rozhodně, protože kapela tady vznikla a paradoxně třeba já jedinej, teda jako upřímně z Ústí nejsem, já jsem původem Liberečák, ale kluci tady jako všichni studovali a vlastně do Prahy se kapela přemístila až někdy v období třeba, když kluci šli na vejšku. No. Dneska se tady slaví 850 let obce, co byste jako kapela UDG popřeli do dalších třeba 850 let? Úplně ideálně, aby bylo furt takhle hezký počasí jako dneska, aby se nevylejvalo Labe a aby tady probíhaly takhle pěkný kulturní akce, jako probíhají teď. Mm-hmm. Díky. Třídenní oslavy od první písemné zmínky pak zakončil ohňostroj.